Já představím paní Martu Malou, ředitelku nadačního fondu Obětem holokaustu, která ve svém příspěvku se bude věnovat tomu, jak dnes žijí Židé v České republice a jaký mají vztah k projevům rasismu. Takže za chviličku paní Marta Malá. A sice jak obec a její členové jsou aktivní směrem k projevům rasismu? Možná já vás ještě poprosím na začátku, já mám ráda, když diskutujeme, nebo pokud budete mít jakoukoliv otázku k tomu kterému tématu, nebo toho, čeho se dotknu, tak možná zvedněte ruku a rovnou se ptejte, než potom to nechávat nakonec. Jo. Tak, v České republice je 10 židovských obcí. V roce 1989 asi historii trošku židovských komunit znáte, jo, jak to bylo po válce, jaký jsou počty, jak vypadala potom židovská komunita během komunismu. Krátka název, v roce 1989 jsme na tom byli tak, že členů registrovaných židovských obcí bylo 1500 zhruba ve všech židovských obcích, které v té době působily. Dneska jsou data z června 2013 a odhad, který uvádí Federace židovských obcí a leckdo další je, že v Česku se pohybuje více než 10 000 Židů, možná až 20 000, tyhody jsou různý, ať už to jsou lidi, kteří nejsou z různých důvodů registrováni v obci, protože nechtějí, vzhledem k těm historickým souvislostem, a nebo to jsou lidi, kteří pracují, jdou za prací, manželé, Židé ze zahraničí a tak dále. Jak jsem říkala, tedy v České republice působí 10 židovských obcí, všechny jsou sdruženy ve Federaci židovských obcí, což je zastřešující orgán, který vystupuje na veřejnost, je to střechová organizace všech židovských obcí. Máme 10 obcí, já jsem takhle udělala mapku, připravila jsem mapu, abyste viděli, jakou mají působnost ty obce. Jasné, že jich není tolik, jako jich bylo před válkou. Tuším, že před válkou bylo 153 židovských obcí v České republice. Že dneska ta působnost je Plzeň, Vary, Teplice, když jdeme pohraničí Ústí nad Labem, Děčín, Liberec. Pražská židovská obec má obrovskou působnost. Vidíte na jihu Čech, celý střední Čechy plus ten východ Čech. Brněnská židovská obec, vidíte Olomoucká, jakou má působnost, a Ostrava. Já jsem zároveň ty obce seřadila od největší početně po nejmenší, tak proto je to takhle po pořádku. Praha je největší, Brno druhá největší, Olomouc třetí, Teplice, Plzeň, Děčín, Ostrava, Vary, Liberec a nejmenší obec je Ústí nad Labem, kde je registrováno kolem 20 členů, jenom pro vaši informaci. Tak, židovské obce. Židovské obce, federace a židovské obce, které z ní vycházejí, svoji činnost rozdělují, nebo dala by se rozdělit do těchto načetných oblastí, a sice primárně náboženská, sociální, kulturní, vzdělávací. Dále židovské obce pečují o své památky a vystupují proti projevům antisemitismu, nacismu, rasismu, xenofobie a chrání památku židovských obětí. My se ke všem těm oblastem dostaneme za chvilečku podrobněji. Já jenom se ještě vezmu telefon, tak já kolik je hodin. Já to hlídám. Já odpovědně. Máme do 3:15 teda, tak půl hodiny teda, zhruba. 3:15. Vedle těch židovských obcí, které působí historicky v tom území, tak máme v 90. letech vzniklo 10 organizací záhy, které působí, které jsou takzvané přidružené organizace ve Federaci židovských obcí. A jsou to Bnaj Brit, což je mezinárodní organizace, je to česká pobočka. Je to takzvaná jakoby lóže, taková VIP organizace pro dámy a paní, které často výjíždějí do terénu a podporují řadu bohumilých činností, bych tak prezentoval tu českou Bnaj Brit. Bejt Praha je organizace, která je v tom rozdělení judaismu, patří do toho konzervativního směru, působí v Praze. Bejt Simcha je reformní židovská komunita, která taky působí v Praze. Česká unie židovské mládeže je organizace, která sdružuje mladé židovské
studenty a děti od 15 do 35 let z celé republiky, má celou republikovou působnost. Pak je to sportovní klub Hakoach, které združuje židovské sportovce, jsou velmi aktivní organizace, která pořádá, taky jezdí teď před půl rokem nebo nedávno, třeba měsíci se účastnili třeba velké makabiády v Izraeli, jako česká zastoupení. Potom existuje Sdružení židovských vojáků a odbojářů, což je historická taky organizace, která združuje ty vojáky, kteří během druhé světové války působili v zahraničních armádách a odbojáře. Terezínská iniciativa je organizace, která združuje terezínské vězni a další vězni koncentračních táborů. Dále organizace Hidden Child, ukrývané dítě, organizace, která združuje všechny ty, kteří byli ukrýváni během Shoa pro svůj židovský původ. VICO je organizace, ženská mezinárodní sionistická organizace, když to řeknu česky tu zkratku. A poslední, tou desátou organizací ve federaci je Židovská liberální unie. Pak působí, a vzhledem asi k těm časovým taky osám působí další židovské organizace, já jsem je všechny vyčetla, krátce vám řeknu charakteristiku těch organizací. Existuje soubor Mišpacha, je to organizace, která vznikla tuším už asi v 70. letech, určitě v 80. byla velmi aktivní, a byla to Mišpacha, znamená rodina česky, a byla to rodina, jak to řekne, rodinný soubor, který se scházal, do dneška se schází na židovské obci a zpívají židovské písně a často vystupují. Možná jste taky na ně někde natrafili při dnech židovských kultury, možná i tady v Olomouci, nevím. Další je divadlo Feigele, působí taky od 80. let, myslím, že teď měl akorát 30. výročí, který vede Vida Neuwirthová. A je to dětské divadlo a děti nacvičují každoročně divadílka u příležitosti především židovských svátků. Taky se s nimi můžete potkat v rámci Dnů židovských kultur po celé České republice. Další spolek se jmenuje Besamin, česky koření, Feigele znamená vlaštovka. Vlastně vidíte, že řada těch názvů jsou hebrejské názvy, které něco znamenají a symbolizují zároveň pro tu organizaci. Besamin je soubor, který možná taky znáte, je to taneční soubor nebo skupina, která provozuje izraelské tance. Už mají řadu poboček po České republice, nebo řada těch souborů lokálních vychází z nich a jsou odučený jimi. Další velká organizace je Chevra Kadiša v České republice. Je to takzvané svaté společenství, organizace, která združuje ty, kteří pečují o poslední věci člověka. Především to jsou lidé, kteří připravují zemřelé do hrobu a starají se prostě úplně o ty poslední věci, nebo utěšují příbuzné, nebo pomáhají nemocným. Pak je to organizace Bejachat, znamená spolu. Je to organizace, která vznikla, aby provozovala zejména židovskou školku pro nejmenší děti. Dále je to organizace Chinuch, vzdělávací, znamená vzdělání, vzdělává židovské děti, ať už provozem nedělní židovské školy v minulosti, nebo aktuálně při židovských svátcích provozuje workshopy pro děti, tak aby se nenudili v synagoze, ještě se něco naučili, provozuje dětské modlitby pro děti a zároveň kurzy hebrejštině nově taky. Dále sdružení Magen znamená hvězda, poštít, a sdružení Magen, teď vlastně ani úplně přesně nevím, co je jeho cílem, vydává židovské listy, takže můžete se podívat, myslím, židovské listy blog.cz, tak informuje o české židovské a nevím, myslím, české komunitě. Spolek akademiků židů je organizace, která sdružuje židovské akademiky a vydává několik sborníků vydalo, současně pořádá taky místní konference a jeho takovým hlavním zájem bývá taky Shoa, holokaust. Společnost židovských žen ČR je úplně nová organizace, trošku by se člověk mohl divit, že jsou vlastně dvě podobné organizace, jako je to VICO, ale tak to prostě je, je to jiná skupina žen. Ulpan Teplice je organizace, která vznikla poměrně nedávno vedle židovské teplické obce, jsou to mladí lidé, kteří se učí hebrejsky a nechtěli být závislé na židovské obci tamní. A pak máme organizaci Chabad, což je celosvětová organizace, která má pobočku
v Praze, která je vlastně taková svébytná samostatná židovská obec, která působí především pro nečesky mluvící židy, nebo ty, kteří přichází do České republiky. A Šuva Israel Prague je úplně nová organizace, vznikla asi před 2 lety, mají takzvanou ješivu, židovskou školu, působí také v Praze a převáží si studenty ze zahraničí. A zároveň provozuje synagogu, taky v centru Prahy. Chcete se někdo zeptat těm organizacím na něco? Prosím. Je to daný z historických souvislostí, protože ty obce tam byly aktivní vlastně celou dobu po válce a jsou vlastně aktivní dodnes. Tam byl, jo, řada těch obcí po válce bylo obnovených, myslím, něco málo přes 50 obcí, ale vlastně vzhledem k úbytku členů řada lidí ještě odešla, ty, co přežili nebo se vrátili, tak řada ve 2 velkých vlnách po 48 a 68 opustila Českou republiku a vlastně ty obce takzvaně vymřely. Jo. Dokonce Liberec dlouhou dobu taky tam byl obnovený, myslím, na začátku 90. let byl ten takzvaný synagogální spolek. Jo, těch synagogálních spolků byla celá řada, jakoby v regionech, určitě tady u vás, ale omlouvám se, nevím přesně, kde byly. Ale vzniklo to opravdu z historických důvodů, protože vlastně po válce do těch Sudet přišlo hodně zároveň přistěhovalců z východu, který vlastně potom pomáhali velmi významně tvořit tu židovskou komunitu v České republice. A tím pádem tam ty obce byly taky početně bohatší. Takže to vzniklo opravdu historicky a tak se to udrželo. No. Ale vesměs ty židovský spolky, tak jak jsem o nich teď mluvila, tak vesměs to působí, buď mají celorepublikové, protože jsou nějakým způsobem charakteristický pro oblast svého působení, anebo jsou pražský. V Praze žije hodně židů a prostě tam ta poptávka po těch různých aktivitách a činnosti je větší než kde jinde. A taky řada lidí se třeba stěhuje kvůli tomu do Prahy. Ještě někdo? Něco? Ne, dobře. Náboženská činnost. Judaismus, židovství můžeme dělit v České republice do 3 hlavních náboženských směrů, na ortodoxní, reformní a liberální směr. Všechny ty židovské obce se potom, nebo ty spolky se podle toho potom taky charakterizují, pokud se nějak nábožensky vymezují. Náboženská činnost spočívá v tom, že ta obec obstarává provoz modliteben nebo synagog. V Praze běží modlitby ve staronové synagoze, jubilejní neboli jeruzalémské, španělské synagoze, to je ta Praha, v Pinkasově synagoze, tam pro změnu působí sdružení Masorty, který jsem zapomněla, takový malý lokální sdružení, jenom maličký. A vlastně všude na všech židovských obcích, včetně Olomouce, kde je modlitevna, to asi zná, tady jste olomoučtí, s výjimkou Ústí nad Labem, která je opravdu maličká obec a myslím, že se ani neschází k modlitbě. Je to zejména večerní studium, kde učí taky pražští rabíni a další ti, kteří můžou a chtějí učit. A dále provozuje takzvaný Ulpan Giur, což je připravuje uchazeče o konverzi k židovství. Dále rabinát pomáhá při organizaci obřízek a dalších důležitých událostí životního cyklu, Pidyon Haben, což je vykoupení prvorozeného syna, Bar Mitzva, což je oslava náboženské dospělosti, rabin oddává svatby, případně rozvádí manžele a pohřbívá zemřelé. Ve spolupráci s Chevra Kadisha a ta úzumnost tohoto rabinátu je v této činnosti vlastně celorepubliková. Kdokoliv chce, tak se může na rabinát obrátit a ten rabinát vlastně pracuje pro všechny, proto ten vrchní rabín je nejen pražský, ale i zemský, proto ta dvojrole. A ještě Praha provozuje rituální lázeň, takzvanou mikve, a dohlíží na kašrut, což je tak, aby bylo dostatek stravy podle židovských předpisů. Rituální lázeň zároveň tady je blízko, je v Brně, taky myslím provozuje brněnská obec poměrně nedávno, myslím, že 5 let provozuje vlastní nově vystavěnou mikve. Já mám tady pár obrázků, tady to je obřízka.
To je, jo, kdo neznáte, ale asi Karola Synoda všichni znáte, nemusím ukazovat, ale za ním, by už ukazovátko, tohle to je, by měl být nástupce našeho rabína, a to sice rabín David Peter. No, tak no, to asi zkoumat nebudeme. A tohle to jsem dala jenom pro ilustraci snímek z židovské svatby, takzvaný zakrytí nevěsty před obřadem. To je k náboženské činnosti všechno. Chcete se zeptat na cokoliv, dejte se. Bych se možná zeptal, jaký z těch směrů, které jste zmiňovali, z těch tří hlavní, to minuje, nebo jak je to přibližně rozrosteno ve republice, jenom tak stručně, že se to trošku přibližila? 90% asimilace, takže vlastně žádný z těch směrů. Já bych řekla, že jakoby záleží, ta obec se vyhraní, k nějakému směru se přihlásí, ale vlastně dá se potom počítat velmi snadno, kolik lidí se hlásí spíš obráceně k tomu směru, jo, že jsou obce ortodoxní, pražská židovská obec je jako z principu ortodoxní, ale to členstvo je možná 10% těch ortodoxních členů obce, asi 10 bych řekla procent. A teď záleží na těch každých obcích vlastně, jaký ten typ toho judaismu vyznává. Liberecká obec je například liberální. A mezi těmi členy, teda ti členové se většinově hlásí třeba spíše tomu konzervativnímu, nebo liberálnímu, nebo spíše ortodoxnímu? No, ono je to tak, že se moc nehlásí k ničemu, bych řekla. A že třeba přijdou na svátky do synagogy a teď si vyberou, jdou do staronové synagogy, protože jim je to prostě, chodili tam tradičně jejich rodiče, nebo jdou tam do těch liberálnějších synagog. Jo, záleží podle toho, jaký to mají vztah, ale z principu těch aktivních členů, který opravdu třeba chodí každý šeba do synagogy, ať už je to ortodoxní, konzervativní nebo liberální, tak to bych řekla, to procento je poměrně nízký, jako vzhledem k té početně, bych řekla 10% třeba celorepublikově. Ještě se zeptám, jaký jsou třeba vztahy mezi těmi představiteli v úzovkách nevždycky oficiálními těch konkrétních směrů navzájem? Jestli se jsou schopni domluvit, nebo jsou tam nějaké velké problémy v komunikaci, nebo jak to funguje mezi těmi? No, těžká otázka. No, já bych řekla takhle, spoustu, já nevím, záleží. Já si, jako ne všichni ctí vrchního zemského rabína, spoustu lidem vadí, protože je ortodoxní, a spousta lidí ho respektuje, má ho ráda. A tím to tak je vymezený, tím se, jo, a já si myslím, že hrozně se to prostě hodně záleží na tom, jakoby záleží na osobnosti toho člověka, jaký je. Na druhou stranu všichni tyhle angažovaní jsou v Radě Federace židovských obcí, takže spolu jakoby spolupracují, vědí o sobě a ideálně spolu spolupracují. No, jakoby není, že by byla nějaká vyloženě antipatie, jako je antipatie mezi tím Chabadem a pražskou židovskou obcí, protože byl nějaký spolněný na začátku v roce 2002. Takže tam vznikl prostě nějaký spor, který vlastně do dneška není jakoby jako zažehnaný, ale já si myslím, že vesměs ty lidi spolupracují a nějakým způsobem respektují. A nebo se vůči tomu vymezují ty obce a přihlašují se k jinému směru. Ono taky souvisí potom s členskou základnou, protože vesměs v České republice je velký procento smíšených párů, smíšených manželství. A teď záleží na té obci, jaký mají registr podle stanov, jestli členem může být jenom halachický žid, což je žid po matce, anebo jestli to může mít takzvaný právo návratu. A tím se taky hodně klíčujou. A to pak je hrozně důležitý, protože ortodoxie neuznává toho, kdo má židovského tatínka. Podle něj to prostě není žid podle židovského práva. Takže to je ten kámen potom úrazu, bych řekla hodně. Ano. Myslím, že určitě konverze hraje nějakou roli, ale velmi malou, bych řekla. To jsou to jakoby desítky třeba osob. Ptala jsem se na to taky před časem, že to může být třeba kolem 80 osob od roku 89 nebo nějaký takový číslo, ale řada těch lidí taky odešla do Izraele, se vystěhovala odsud, aspoň ty, který jsem třeba já osobně poznala. Ale bývá to tím, že se lidi přestali taky bát. Hodně lidí opravdu přišlo, i těch starších, přišlo prostě až po revoluci do obcí, protože už se prostě nebáli. Jo, že prostě nechtěli být registrovaný, protože ty obce byly opravdu pod hledáčkem policie. Možná tady někdo, možná František by mě poradil pomalosti.
Takže opravdu jako ten, kdo chtěl být prostě v obci, tak to prostě neměl jednoduchý. Takže tam opravdu lidi byli z přesvědčení, ty, kteří prostě chtěli být registrovaný, ale právě strašný velký procent lidí opravdu není registrovaný. Já znám hodně lidí, kteří vůbec v obci nemají nic společného, co do registrace, protože tam prostě nemají, necítí potřebu prostě se vázat. A je tam ta perspektiva, že to bude dál růst? No já doufám, že ano. Jako je ta Praha opravdu v tomhle tom směru kvete, mně přijde, nevím, ty mimo pražské obce, to je docela složitá ta situace, tam to opravdu to členstvo pomaličku ubývá. Já jsem optimista v Brně a v Olomouci, jsem optimista a dál se uvidí. Ale v Praze je dokonce dneska už funguje, myslím, 4 židovské školky, možná 5 židovských školek v Praze, že opravdu těch dětí je spousta, je židovská škola v Praze, já to za chviličku ještě taky budu říkat, ale ten rozvoj té židovské komunity v té Praze je poměrně markantní, já myslím, že opravdu lidi, je tam velká motivace a není to náboženská, jenom z principu motivace je, že prostě je možnost židovské školky, tak tam to dítě dám, protože mám židovské předky. Že hodně lidí a těch je docela velký výběr, ještě těch školek není to jenom jedna, tak tam ty lidi prostě jdou. Ano, já nevidím, pardon. Jsem zrovna dneska učila ve škole studenty a ptali se mě na to sami. Já jsem řekla, že do příště jim řeknu ten vtip, který si nepamatuju. Ale jsem si uměla cestou. No, neumím ho poslávat. Výborný židovský vtip je na to právě, aby to ilustroval. No, ale já to prostě nedám dohromady sama. Škoda. Je to v přístupu k židovské tradici a k tomu, co podle mě, k tomu, co pro člověka znamená Tóra. Jestli to beru jako svatou knihu, anebo jako historickou knihu. Tím bych to je základní vymezení. Ortodoxie věří, že to, co prostě je psáno a to, co se vykládá ještě v ústní tradici, je prostě všechno od Boha a tím jsme zavázaní. A všichni ty ostatní se tím vymezují a vůči tomu vymezují a tím pádem uvolňují ty tradici podle svých potřeb. Ale je to různý, nedá se to, jako v Česku je trošku jiný rozlišení než třeba v Anglii nebo v Německu. Jo, opravdu se to ohýbá, jakoby ta ortodoxie česká je jiná než v Izraeli nebo než nějaký skupinky. Jo. Ono opravdu záleží taky na postavě toho rabína a jakým způsobem, jako kde jsou ty hranice, co se ještě snese a co už ne a co je prostě tradice zároveň vznikla v tom místě. Nebo, jo, jakoby vždycky ta židovská komunita je tvořená těmi lidmi a ty tu obec ovlivňují zásadně. Takže to, jo, je tam hodně faktorů, který pro to prostě hrají. Jestli jsem odpověděla, doufám, že dobře. No, tam já to moc jako ani nevidím už ten rozdíl. No, nevím. Ten konzervativní ještě, ten konzervativní je pomezní, tam jakoby ještě hodně věcí je závazných, například, to já když dám možná nějaký příklad, možná kašru, do dodržování židovský košer stravy, tak ortodoxní odděluje striktně maso a mlíko, mají dvě kuchyně. Kdežto ten konzervativní, ti to myslím, že už ani třeba úplně neoddělují, protože ten verš v Tóře je napsaný, že nebudeš vařit kůzle v mléce matky jeho. Takže třeba slepice na paprice není problém, říkají. Jo, že už ten výklad prostě jde tímhle tím směrem. A ten liberální tomu to je jedno, ten si dá prostě rád šunku a ten to prostě, pro ně už to není tak závazný prostě. Jo, takhle je to prostě odstupňovaný, jak se to taky kdo vysvětlí, jak se do toho promítá taky ten svůj přístup. Můžu dál teda ty sociální služby? Sociální péče židovské obce se vrátily začátkem 90. let také vlastně k jedným základním funkcím obce, a sice péče o ty své členy sociální a poskytují sociální, zdravotní a psychologickou pomoc pro přeživší holokaustu, pro přeživší Shoa zejména. A dneska, nebo postupně již také pro takzvanou druhou generaci, což jsou děti narozené po válce přeživším a dalším potřebným členům. V České republice počítáme, že ještě dnes žije zhruba 850 přeživších osob. Když se podíváme do těch statistik, tak z té poslední statistiky vyplývá, že starší 60 let je asi 1350 členů. Sociální péče
byla rozvinutá zase primárně v té Praze, protože ta Praha je prostě prim ve všech možných těch oblastech činnosti, že první ty služby vznikly v Praze, ale dneska i díky organizace, který pracuje na Nadačním fondu obětem holokaustu, která podporuje péči o přeživší Shoa, tak byly založeny služby nebo zřízeny služby také v těch mimopražských obcích, vlastně 9 z 10. Je s výjimkou zase toho Ústí maličkýho, tak tam všude je sociální pracovník, který buď sám poskytuje ty služby, anebo zprostředkovává. Takže my věříme a doufáme, že není v České republice přeživší, který by nebyl obstarán. A tou naší ideou taky současně je, že doufáme, že protože ti přeživší nás postupně bohužel opouštějí, že ty služby budou zachovány vlastně pro tu druhou generaci a pro tu třetí a pro tu aktuální, že to opravdu ta sociální péče se stane nezbytnou součástí té komunity, který. Jenom abyste viděli, ten rozvoj těch služeb je veliký, tak máme tři agentury domácí péče při židovských obcích v Praze, Brně a Ostravě. Praha provozuje domov sociální péče Hagibor a domov Charlesa Jordana, kde je pečovatelská služba non-stop. My jako fond zprostředkováváme, máme takovou síť těch sociálních pracovníků a pravidelně se čtvrtletně scházíme a sdílíme zkušenosti. Teda my zprostředkováme tu zkušenost, aby se oni setkali, řešili důležité pro svou práci a současně se vzdělávali. A ještě bych řekla, že velmi důležitá organizace Rafael Institut, která právě poskytuje psychoterapeutickou pomoc rodinám po holokaustu. Chcete si někdo zeptat na tu péči? Tak tady jenom aby pro ilustraci se rekondičního pobytu z loňského roku, abyste viděli. A tohle je fotografie z Izraele. My jsme měli jednoho dárce, který umožnil 10 přeživším Shoa, aby poprvé navštívili Izrael. Tak to je cesta, to jsou vesměs dámy, a pánové jsou z Prahy, ale dámy jsou všechny z ostravské obce, takže dvě pečovatelky jeli s přeživšími a vlastně poprvé navštívili společně Izrael. Další z toho činností obcí je kulturní. Obce organizuje aktivity kulturního charakteru jak pro své členy, tak pro širokou veřejnost, záleží. Na typu akce dny židovské kultury, dny otevřených dveří tady v Olomouci. Vím, že olomoucká obec organizuje různé výstavy, koncerty, přednášky, besedy širokých témat. Cokoliv si vzpomenete, tak naleznete v těch aktivitách obcí. A záleží zase, která ta obec je aktivní, či který spolek, tak jak jsme v těch spolcích. Čtvrtou oblastí působení obcí je vzdělávání. Já bych nejvíc zase v tom vzdělávání je zasíťovaná je Praha, pražská obec. V roce 97 na popud nebo na velký tlak právě rabína Sidona vznikla židovská škola. Všichni mu to tenkrát rozmlouvali, říkali mu neblbni, tady nejsou žádný děti, kteří by do židovské školy chodili. Tenkrát nastoupilo do první třídy, myslím, 7 nebo 8 dětí. Dneska, když byl začátek školního roku, tak do školy chodí víc než 200 dětí. Že byl školní rok, takže každý rok rabín tam skoro pláče, protože prostě to je jakoby plody práce, které byly zasety před kolika lety, ale opravdu, když ta možnost je, tak ty lidi toho prostě využijí a ty děti tam dají. Takže dneska při té obci funguje tzv. Lauderovy školy a v rámci nich je školka, základní škola a gymnázium. A nově teď od září taky internetové učení, kde vím, že několik dětí je taky z Olomouce přihlášený, že ta škola vyučuje ty děti přes internet. Vedle Lauderových škol, já jsem o tom mluvila, jsem charakterizovala ty organizace, ty jednotlivé spolky mají vlastní vzdělávací systém, vlastní vzdělávání. Velmi oblíbená je výuka hebrejštiny. Nebo se vzdělávají ve zvicích a tradicích, anebo v čemkoliv, co zase co vidí jako potřebné a o co je taky zájem mezi těmi svými členy. Co do vztahu k veřejnosti, tak Federace židovských obcí dostala zpátky po revoluci v roce 1994 Židovské muzeum v Praze, které spravuje.
a Židovské muzeum má vedle sbírek, které spravuje výstav, které pořádá, tak má vlastní oddělení, dneska se to jmenuje oddělení pro vzdělávání a kulturu, nicméně ten seminář je vlastně ve spolupráci s tímto oddělením, takže vidíte vlastně, vy jste produktem jejich působení, takže je zaměřená primárně na školy, snaží se vzdělávat učitele. Zároveň má řadu workshopů, který nabízí školám, ať už to jsou tematicky už o holokaustu, nebo ve zvicích a tradicích, nebo historii židů a tak dál. A zároveň pořádá večerní pořady pro veřejnost. Takže to je ta oblast vzdělávání. Tady jsem zase dala pár ilustračních obrázků. Tohle je oslava Chanuky na Hagiboru. To byla taková velká akce minulý rok, kde zároveň to sdružení Hakoach dělalo běh Chanukový. Takže na konci, když doběhli ty sportovci v tom sněhu, to vidíte v těch bílých tričkách, tak zapalovali ten chanukový zpěv svícen. A vedle toho bylo spousta aktivit, jako to vzdělávání dětí. Chcete se zeptat na vzdělávání někdo? Ne? Dobře, tak jsme na tom s časem. Dobrý, krásně. Památky, jak jsem říkala, židovské obce pečí o své památky. Většina židovských památek se po revoluci dostala zpátky do vlastnictví obcí. Federace židovských obcí vyzvala v souvislosti se vznikem právě nadačního fondu obětem holokaustu obce, které nebyly z toho se starat o svůj majetek nemovitý, aby ji převedli na federaci a z našich prostředků financujeme takzvaný dlouhodobý projekt federace, takhle dole napsáno, do kterého je zařazeno dneska více než 100 památek, na 100 hřbitovů, 30 synagog. Ale řada těch obcí se nechalo svůj majetek a vlastně ten majetek udržují a renovují ideálně. Abyste ještě věděli, tak v Česku máme dochováno asi 370 hřbitovů a desítky synagog a rabínských domů. O hřbitovy, které spadají do správy pražské židovské obce, což je to obrovský území, jestli si vybavujete na začátku, jak jsem ukazovala, to je taky zhruba stejným objemem jako ten federační projekt, dneska možná ještě o trošku víc, tak ta Matana, což je akciová společnost pražské židovské obce, pečuje o památky jak obce, tak té federace židovských obcí. A federace židovských obcí získala před 2-3 lety velký projekt podporu projektu revitalizace židovských památek, takzvaný 10 hvězd. No? Mě by zajímalo, starý kolegy, jaké jsou vlastně vztahy mezi židovskými obcemi a státem, jestli ty vztahy jsou nějakým způsobem narovnány, případně si bude docházet nějakým kompenzací, třeba i v rámci těch restitucí. Jenom jak budete se podívat tu diskuzi podvečer, co bude, tam se o tom asi bude mluvit víc, protože tady předseda Federace židovských obcí, předseda Olomoucké obce Petr Papoušek, který je úplně nejkompetentnější, k tomu vám něco říct. Co já vím, tak právě není tolik těch objektů nebo těch polí a těch nemovitostí, které by bylo třeba navrátit, prostě nejsou. Takže jakoby ta aspoň tak, jak to čtu já, tak Federace židovských obcí se přidala k té celkové restituci, ale jakoby finančně na tom není nějak, jakoby, že by se jí vracelo tolik majetku, protože právě vesměs to jsou hřbitovy, který stojí spoustu peněz pečovat a řada těch věcí byla už v rámci restitucí nějakým způsobem napravena, ty, co bylo předtím. Takže co já vím, tak těch nároků je do 10, co mě se měla poslední číslo. Jako opravdu 10, jako kusů, jakoby opravdu do 10, napříč celou republikou. Já se ptám té souvislosti, No, právě potom v těch 90. letech probíhaly vlastně v rámci restitucí, které běžely standardně, tak probíhaly židovské restituce, ať už jakoby toho soukromého majetku, který vím, že nedopadaly dobře, aspoň. Jo, ty dopadaly naopak, protože řada těch lidí vlastně ti, co přežili a odešli, tak se vlastně kolikrát ani na ten svůj majetek původní nedostali, protože pozbyli české občanství a to vylučovalo z těch restitucí, takže to je velká smutná kapitola, že řada těch právě těch majetků zůstala státu. Ale co se týče těch nemovitostí, které byly ve správě organizací, obcí, tak tam vím, že to bylo opravdu to, co jsem říkala na začátku, tak
nám se velkým procentem ty věci podařilo dostat zpátky, nebo se nějakým způsobem vypořádávaly. No. My jsme vznikli v roce, jako nadační fond obětem holokaustu, jsme vznikli v roce 2000 jako další vlna právě náprav majetkových křivd a za tím účelem český stát poskytnul 300 milionů korun právě nám, nadaci, abychom naplnili cíle a pomohli napravit škody, které Shoah způsobil. Takže my za tím účelem podporujeme jak péči o přeživší holokaustu, tak vzdělávací projekty, tak vzpomínkové projekty, tak právě opravu židovských památek. Ještě nějakou chviličku působit budeme, protože ty peníze se postupně vyčerpávají a nemáme bohužel žádného velkého donátora, který by nám chtěl přispívat. Mimo jiný naší aktivitou bylo, možná poznáváte ten interiér někdo? Schválně, to blízko na Bogu. Je to Úsov, měl synagoga v Úsově. To jsem tenkrát psal ten projekt, ale je to několik let zpátky, tak se nám podařilo získat z Rothschildovy nadace prostředky na rekonstrukci interiéru právě Úsovské synagogy. Tak když tam pojedete, myslím, tuším kousíček odtamtud, koná se tam řada taky kulturních aktivit, dneska to slouží jako výstavní a koncertní sál, tak to byla taky kus naší práce, kterou jsme udělali. A vedle Úsovské synagogy kousíček asi 20-30 metrů je židovský hřbitov, o který pečujeme z našich prostředků, který spadá do toho projektu Federace židovských obcí. A poslední kapitolku, kterou mám, chcete se zeptat ještě k těm památkám někdo? To si vezmu poznámky, čte jenom Františka. Jak jsem říkala na začátku, tak židovské obce mají v poslání vystupovat proti projevům proti antisemitismu, rasismu, xenofobii. Židovské obce velmi aktivně připomínají oběti Shoah, jestli jste olomoučtí, tak vidíte aspoň tak, co v tomto směru dělá olomoucká židovská obec, která je taky velmi aktivní. Řada přeživších holokaustu po revoluci a velmi intenzivně v posledních 15 letech, bych řekla, chodí do škol a vzdělává studenty českých škol jako prevence proti tomu všemu. V roce 2003 vzniklo při židovské obci v Praze, potom působilo pod federací, až nakonec zaniklo Fórum proti antisemitismu, který dneska bychom mohli vidět jeho nástupce v bezpečnostním oddělení židovské obce v Praze, které sbírá všechny projevy antisemitismu a každoročně vydává výroční zprávu, která je dostupná na stránkách dneska zase zpátky pražské židovské obce, ale ty staré zprávy jsou na stránkách Federace židovských obcí. Já jsem tu zprávu za ten loňský rok přinesla, jestli já vám ji když tak pošlu, jestli se na to chcete podívat, akorát je nesvázaná teda, tak ale já vám ji pošlu, abyste mě aspoň představili. Je velmi, myslím, že zajímavě a smysluplně zpracovaná a je přístupná na internetu. Nebo kdybyste chtěli, tak já předám kontakt a můžeme, kolegyně teda zajímá taky k dispozici. Jenom řeknu krátký report zprávy za loňský rok. Tak k fyzickým napadením nebo útoku na židovský majetek zpravidla nedochází, jsou to jenom jednotky, opravdu do 10 případů ročně, což je jakoby dlouhodobý trend. Česká republika se tím řadí v Evropě jako mezi nejmíň antisemické prostředí, nebo tam, kde prostě je nejmíň toho antisemitismu a kde se obyvatelé chovají ke svým židovským spolu obyvatelům nejvíc přátelsky. S tím bychom mohli třeba polemizovat, jestli to tak je, protože to procentuální zastoupení Židů je velmi malý ve srovnání třeba s Francií, kde ten nárůst je obrovský. Tam jenom za poslední rok je 60% nárůst antisemitismu. Možná jste zaregistrovali několik útoků fyzických, které byly proti Židům. Ale co se změnilo oproti roku 2011, tak je obrovský nárůst antisemitismu na internetu. Autoři zprávy a ti pracovníci bezpečnostního oddělení to přičítají tomu, že několika aspektům, jednak tomu, že nebylo tolik demonstrací
jako třeba máme letos, tak uvidíme, jestli to bude, jestli to s tím bude nějak souviset. Dále s prezidentskou kampaní Jana Fischera, potom s eskalací izraelsko-palestinského konfliktu a obecně s ekonomickou situací země. Tak a dál židovské obci, co se týče tohoto pohledu, tak spolupracují jak organizace, tak jednotlivci na obcích. Obce a další organizaci podporují ty aktivity, které směřují, ať už se to týká jenom antisemitismu nebo obecně rasismu. Na obci se teď kolem aktuální situace řeší řada, se diskutuje, jakým způsobem postupovat, jak se stavět k těm věcem. Ale za sebe si dovolím říct, že vždycky záleží na tom jedinci, který prostě chce něco dělat, tak něco dělá, a není to o instituci. I když mně se zdá, že ta instituce toho dělá dostatek, novoroční rabín se to napsal při příležitosti nového židovského roku velmi v tomto směru silný dopis, který je k dispozici, myslím, celý přetištěný na roma.cz, Františku, myslím, že tam je publikovaný, že ten dopis. Tak pro vaši informaci, ilustraci, já jsem bohužel neměla elektronicky, abych vám ho přinesla ukázat, nemám ho k dispozici. A ta komunita, ta obec se staví velmi, bych řekla, aktivně k jakýmkoliv snahám, nebo pokud přijde někdo s žádostí o podporu, nebo naopak i velmi aktivně vyhledávají. Je řada členů, ne řada, asi řada ne, ale jsou možná pár desítek členů, kteří jsou velmi aktivní v té oblasti a napomáhají tomu, nebo snaží se, aby to prostředí v České republice bylo lepší. My sami jako nadační fond obětem holokaustu každoročně děláme několik věcí v té oblasti. Jednak podporujeme projekty prevence proti antisemitismu a rasismu, druhák společně s federací každoročně pořádáme v Senátu setkání přeživších Shoah 27. ledna u příležitosti Mezinárodního dne památky obětí holokaustu a vždycky je tam přítomný několik zástupců romské komunity a vždycky v tom panelu těch hlavních mluvčích mluví ty naši pánové předseda Senátu, předsedkyně poslanecké sněmovny, případně prezident, pokud přijde, ale vždycky pak mluví přeživší Shoah a vždycky mluví někdo za romskou komunitu, takže vlastně na té vysoké úrovni je vlastně vždycky vedle sebe je jak přeživší Shoah, tak nějaký zástup, ať už přeživší nebo potomek obětí romského holokaustu. A každoročně společně tady s kolegyní z Institutu Terezínské iniciativy pořádáme na náměstí Míru v Praze veřejný čtení jmen obětí holokaustu a pořádáme o příležitosti izraelského dne Shoah, holokaustu, a vždycky čteme romská jména. Je to pro nás už tak jakoby jasnou, několik let to tak děláme a jasnou součástí toho, že nejen připomínáme židovské oběti, ale současně romské. A jako poslední aktivitou pro nás je, to bereme jakoby samozřejmě, když my pořádáme každoročně benefiční koncert, tak vesměs vždycky tam máme romskou kapelu, protože to pro nás je prostě jakoby bytostně spjaté. Takže tím jsem chtěla říct jenom, že ta židovská komunita stojí za romskou komunitou, není ten hlas možná úplně stoprocentně silný, ale je velmi jakoby silný co do zastoupení těch členů a těch aktivit. Zažila jsem několik, František by mohla referovat o několik těch iniciativ, co byly na obci a velmi vždycky aktivně ti členové nebo ti, co se vyzvali, já nevím, ať už to byla nějaká sbírka, nebo jakákoliv pomoc, tak vždycky ti členové na to slyšeli a pomáhali a věřím, že pomáhají. Tak, to vše za mě. Ptejte se. Ano. Možná mluvte. Prosím vás, zajímalo by mě, jestli třeba pár informací. V Ostravě vypadal nádherný židovský hřbitov. A co jsem kdysi ještě na totalitu zaslechla, že o něho hodně stáli z USA, nabízeli veliké peníze a všechno možné, ale prostě za totalitu, že se to zrušilo. Jestli teď je možno nějakou nápravu sjednat, nebo jak to vlastně bude, nebo to bude zapomenuto, nebo co vlastně? No.
Ideálně se zeptat ostravské obce, ale je to tak, že je to, protože by to bylo obrovský, já nevím, jestli to tam znáte, je to kousek od té židovské obce, je to obrovský park, opravdu obrovský, krásný, na internetu určitě najdete spoustu obrázků, ten park byl, myslím, že v 80. letech se to rušilo, až ten hřbitov. A vlastně ten hřbitov ale nebyl přesunut, to znamená, že ty židé tam leží do dneška, že opravdu je to židovský pohřebiště, podle jakoby židovské tradice, takže jakoby to je ten důležitý ten aspekt. Bylo by špatně, kdyby se tam bagrovalo, ale ten hřbitov zůstal hřbitovem. Zmizely ty náhrobky, které označovaly ten hřbitov. Já si myslím, že tam obec, že tam určitě nějaké jednání bylo. Vlastně součástí toho parku je takový ten velký památník s tou hvězdou. Já nevím přesně, jak je to tam majetkově jakoby daný. Velmi pravděpodobně si myslím, že došlo k tomu, že za ten, že to patří městu, ale že za to dostala obec nějaký restituci, součástí jakoby těch restitucí nějakou náhradu. Ale rozhodně se, jakoby ty nárovky se ztratily, co já vím, tak část se byla rozprodána, část slouží let čemu, to můžete vidět asi možná i tady nebo kdekoliv, že řada těch nárovků potom sloužila při, když se pokládaly kočičí hlavy nebo cokoliv, tak že je možnost vidět, že řada těch židovských hřbitovů, těch náhrobků z těch židovských hřbitovů byla právě použita ve městech. Nevím, jestli to tady v Olomouci tak máte, já jsem tuhle ve Stromovce šla a všimla jsem si, že tam jsou patníky prostě s hebrejskýma nápisama. Prostě tak, to bylo. Tak, to je moje dítě řve, tak jestli, dejte se ještě, prosím. Spojení spoluobčané, tak v Jičínské synagoze byla skupina lidí, občanské sdružení Baševi, který provozuje synagogu, tak té fotografie z Jičínské synagogy, jak působili vlastně lokální, mimo jiný, samozřejmě ne všichni jsou členové obce, ale taky, jak se jakoby lokální členové obcí přidali. Tak, to je všechno.